Démon jako do prdele. Ty králo. Čus párci, já vás vidím u novýho videa a v dnešním videu budeme pokračovat vlastně v zkrášlování dílny. Jo, minule jsme přestali teda, nebo skončili jsme teda u toho, že jsme si to tady lehce prošli, ale ještě jsem říkal, že budu dodělávat nějaký věci, tak jsem vám chtěl ukázat, konečně jak jsem se tady zabydlel a jak jsem to tady dodělal, co se týká téhle z té přední části, kde se vlastně všechno odehrává. Mám to tady teda takhle jako vymyšlený, už vlastně na nějaký 99% hotový za mě a je to tak, jak jsem si vždycky představoval. Já jsem ve finále ještě projížděl telefon, takže jsem našel ještě nějaký fotky, jak to tady vypadalo, když jsem skládal dvojku. Kdo si pamatuje, tak samozřejmě bude vědět, jak to tady zhruba vypadalo, ale i jak já jsem si to teďko připomenul, tak jako musím teda říct, nechci se chválit, ale chtěl bych fakt jako, no dobře, pochválím se, poklepat se po zádech, že tady je fakt plno práce odvedeno a to ten prostor tady vypadá úplně jinak než na začátku. Já vám to sem hodím do prostřihu, je to rozdíl zhruba nějaký 4 roky, jsem ještě 4-5 let, co tady jsem, tak už bylo na čase to tady trošku jako zkrášlit a udělat si to tady hezký a opravdu, aby to tady bylo i o tom jako detailu, aby tady bylo čisto, protože jsem tam jako bych chtěl třeba vyčistit někomu auto. I si myslím, že už jako si myslím, můžu říct, že tak nějak umím jako leštit, umím trochu s leštičkou, tak bych chtěl jako i třeba někomu jako ze známých nebo takhle přelísknout auto a aby ten prostor trošku vypadal, aby se to sem nebáli třeba dát ke mně a tak jako. Takže i z tohohle důvodu jsem to všechno dělal a hlavní teda důvod byl ten, aby jako jsem sem rád jezdil zase. Takže z toho důvodu jsem to teda celý zahájil, tadyhle tu rekonstrukci tohle z toho prostoru. Takže první věc, která takhle upoutá, kdo zná Off-White, tak jsem se inspiroval tady Off-Whitem, těma s těma takovýma nápisama, co jsem dal vlastně na zem. Je to rozstřídění do takových jako sekcí tady, takže jsem si tady udělal takový chill koutek, mám to prostě chill area, tady ještě není plná lednička, ale je to ta, co byla tamhle na druhé straně, akorát jsem si ji potáhnul teda do matu černýho, aby to tady prostě ladilo celý, takže to mám tady, musím ji naplnit teda bohužel, ještě to k tomu nedošlo. Tady mám teda svůj koutek takovejhle, ten se taky ještě změní trošku, chtěl bych to mít jako nějaký takový jako demový věci tady, plus věci na převlečení, takhle když něco dělám. Tohle už jsem myslím, že taky říkal, tady jsem si do toho udělal takovýhle výplně. Tohle jsou tlumiče tady na hnědýho, krásně, který jsou kratší, přepracovaný od grindců. Už je tady mám od minulého roku, ještě jsem se k tomu nedostal to tam dát, takže v budoucnu se budeme věnovat i tomuhle z tomu. Tady potom jsem si udělal, prostě jsem si to vytřídil, jo, úplně, protože mě to štvalo, jak jsem to měl rozházený, takže jsem koupil tadyhle si ty Euroboxy, nebo já nevím, jak se tomu říká. A celý jsem si to takhle rozstřídil, abych věděl, kde co je, jo, aby v tom byl přehled. Tady jsou leštící pasty, věci, co používám jako nejvíc ve finále. Teď jsem tady řešil i tenhle ten stůl, protože on už byl takový hnusný, takže jsem ho normálně zbytkem barvy, co jsem tady měl matnou černou, tak jsem ho normálně natřel a snad to nějakou chvilku teda vydrží. Tohle teda tady je takový kraftící místo pro to craft area, jo. Takže to bude tady. Hasbula, ten tady musí být, jo. Ještě teda zbývá obtáhnout logo, ale to vůbec nespěchá. Tady bude teda takhle auto, dal jsem se money pit, protože samozřejmě, kdo teda takhle staví auta,
a má to jako koníček, tak ví, že do toho padá plno peněz a jenom se do toho házejí peníze, topí se v tom, tak proto money pit, jo. Takže já jsem vytáhnul teďko po zimě hnědýho, krásně jsem se s ním přijel, jo, a musím ho dát oživit na baterku ještě a bude dobrý, jo. Takže letos se s ním nic dít nebude, zůstane takhle, jak je, jenom udělám prostě základní jako nějaký servisy, všechny náplně vyměním a připravím si ho na sezónu a dodělám ty tlumiče a myslím si, že pro tenhle rok jako s ním splněno a chci si ho jenom užívat, jezdit s ním, užít si opravdu to auto, což by se mělo s těma automa dělat, ne aby jenom stáli a no, prostě aby dělalo radost, jo. Teďko bych se teda dostal ještě k té druhé části, což je teda místo vedle, takový L-ko, jako co tam mám. A to jsem se rozhodl díky okolnostem teda přetvořit taky na černý zdi, aby to spolu jako ladilo a udělat si tam z toho takový koutek jako s těma věcma, co mi přišly, jo. Protože si mi ozvali z adetačních přípravků kluci, že jestli bych nechtěl jako nějakou spolupráci, tak jsme si na to plácli a myslím si, že je to fajn jako věc jak pro mě, tak pro vás, protože jsem tam vyhádal i nějaký jako slovový kódy pro vás, to vám hodím pod video a od začátku tady té spolupráce bude prostě platný ten slovový kód, takže kdykoliv s tím kódem tam můžete jako si cokoliv objednat. Myslím si, že tam mají jako fajn věci, co se týká dílny a takhle. Já jsem tam třeba bral i Hever nízkej, což konečně snad budu moc vedat bez problémů Porsche, protože s tím mám velký problém. Na kterýkoliv nízký auto sehnat Hever je velký problém, takže tady by to mělo být vyřešený. No takže my se přesuneme asi vedle a já teda vám ukážu, co mi přišlo. Takže jak jsem říkal, od adetačních přípravků mi přišlo tohleto. Je to, nebudu to tajit, jako je to vyvažovačka a zouvačka. Zouvačka s pomocným ramenem na runflety a hlavně teda na ty pneumatiky, které já mám na Porscháku a na takovýchhle autech, na ty prostě snížený auta, kde ta guma je nastrečovaná, tak to pomocný rameno si myslím, že je jako must have, protože vám to ulehčí plnou práce a je to prostě potřeba. Nebo na téčku třeba vzadu, nevím z jakého důvodu, ale jsou tam runflety a to je tvrdá guma, kdo jste přezouval runflet třeba ve 20, jako, tak víte určitě, jako, co je to za pakárnu, že to prostě nejde, i v 19 to je peklo. Jako. Kvůli tomu tady máme to pomocný rameno. A ještě jedna věc, odešel mi, to už jste si mohli všimnout i v těch videích předtím, když jsem dělal na Discoverym, tak mi odešel Hever. Takže kluci mě vybavili Heverem, který je vlastně na 3 tuny, jo. Takže by to snad mělo vydržet. Jinak samozřejmě nemám takovouhle výhodu jenom já. Jo, je tam výhoda, jsme se domluvili s klukama, že budeme mít sledovový kód, takže ten vám nechám tady pod videem, nechám ho i tady ve videu a pokaždý za tu celou dobu, co vlastně jsme zahájili tady tu spolupráci, tak tam budete mít k dispozici tady tu slevu při té objednávce a dáte tam ten kód a ono vám to sundá dolů nějaký procenta z té ceny, což si myslím, že je fajn. Nějaký prostě vybavení do dílny, tak mrkněte se k ním, mají tam jako už i tak si myslím jako dobrý ceny a no, budu to rozbalit. Tyvo, co se tady děje? Tady je to pomocný rameno, já jsem zvědavý, jak to sundám jako z toho. Tyvo, no jako něco to váží. Tak teď nevím. Tyvo, jako ono to fakt něco váží. Sakra, jak já to zase sundám. To je tak, když člověk nemá kamarády. Tak já nevím, já se trošku možná jako bojím. Kuby, hoši, není to prdel. Mi ruplo v zádech, ty vole. A tohle se otvírá jak teda? Ty vole. Takže tohle je ten těžký Freddy.
líbí se mi, že je černá. No nic, ale jako já to tady jdu takhle rosto, nechám si to jenom na tom spodku. Ono to bude trvat díl, než jsem si myslel samozřejmě. OK, tak dneska to nedoskládám. To jsem si řekl už rovnou, protože dostat to jenom sem a má to dohromady v té, jakoby v té zakázce, co mi to vezli, tak bylo 850 kg, jo. Snad, jestli se nepletu. Takže docela to se mnou zamávalo. Opravdu bych měl zvážit jako nějakou posilku nebo něco asi, no, takže i když zase mám posilku jako to s tím už splněnou, zase třeba na 4 roky. Takže tady si ukážem, co jsem s tím tady vymyslel, jo. To lino, co jsem tady měl, musel jsem to dát pryč, takže nakonec to ještě vytřu normálně barvou, co je vedle, ať to je jako sakum prásk, ale to nespěchá. Mám tady to pomocný rameno. To už jsem tam nedal, protože jenom tohle to rameno tam dá to pomocný. Tak to byl teda majstrštejk jako. Není to podotahovaný nic, to si udělám zítra nebo pozejtří. Nechám se to tady takhle připravený. Ale je to tak nějak hotový. Potom musím teda udělat tohle to pomocný rameno, potom dáme tu odrážečku ještě a namontovat tam zbytek toho příslušenství. Teda musím zítra, protože teď jsou svátky, tak zítra budu muset koupit zásuvku čtyřpinovou. No, čtyřpinovou tady. Ta tam nebyla v tom balení, což mě docela překvapilo, ale si jedu pro ní. No a potom udělám, nebo respektive natáhnu vzduch a mělo by to jet. Co se týká vyvažovačky, tak to je o něco lehčí. Já už jsem to tady zaprasil, teda, tak to budu muset odmastit. To ještě mi připomíná vlastně, že budu muset si jít pro odmašťováky. Tu jsem ještě nekompletoval, jenom jsem si takhle hodil tohleto a nevím, jestli ta vyvažovačka zůstane takhle, anebo ji otočím takhle jakoby ke zdi, že vlastně to kolo bude tady. Ale to bych si musel poradit tady s tímhle s tím zábradlím. To ještě uvidím, možná to nechám takhle. Takže to je tohleto, koho by zajímalo, jaký stroj to je, je to tady napsaný, to samý potom tady. Jo, je to stejná značka, takhle. Nevím teda, proč je jedno červený, jedno černý. Já jsem za černou tady, jo. Takže tohle nevím, proč to je takhle. Netuším. To asi úplně jedno. Ještě teda mě napadá, že jsme si mohli rozbalit, když už jsem v tom, ten hever. Takže si tady uděláme lehký unboxing. Ještě tady lens na ten hever, nízkoprofilovej. Tak ten je hodně nízký, to se mi velice líbí jako. Ježiši, moje záda. Můžem si všimnout, jak je to jako fakt nízoučký. To je úplně labužo. No, to je úplně labužo tohleto. Tak, to je desítka, hnedka to stáhnu. Samozřejmě desítku tady nemám. No, tak musím použít tuhle, protože desítka tady není, že jo, klasicky. Z tohle z toho mám velkou radost, jako no. Paráda, to je takový tuningářský hevírek. Takže hoši, jenom pro porovnání, to auto je sfouknutý na zemi, jo. Úplně na zemi, co to jde teďko. Je to fakt na nule, úplně teďko max, co mi to šlo sfouknout. Normálně ho tam i zasunu, jo. To znělo blbě, ale... Nebudu to tam zasouvat úplně, to znělo taky blbě. Takže já si myslím, že vám tam nechám jako link, že tohle bude pomocník pro nejednoho tuňáka, takže já vám to nechám dole. Párci, jak můžete vidět, za mnou už máme poskládáno, máme to i skalibrovaný, co se týká vyvažovačky a můžeme si ukázat, jak se s tím pracuje. Já jsem si tady musel udělat takový provizorní osvětlení a provizorní koutek takhle, jo, tady. Takže ukážeme si stroje a něco si k tomu řekneme. Takže tady dnes máme teda zouvačku Redac M230 3D, což to 3D mám za to, že znamená to pomocný rameno, jo, tady. Jinak teda, co se týká té tý zouvačky, tak můžete zouvat až 24 kola, což si nemyslím, že je teda reálný, myslím si těch 22, že bude jako max, jo, to je tady. Jinak teda to zpracování za mě jako dobrý, je taková menší celkově, ta zouvačka. Ale to vůbec ničemu nevadí, si myslím. Jediný, co třeba mě limituje, tak je malý kompresor. Jo? Já budu časem muset pořídit ještě kompresor.
ale jinak jako se s tím pracuje dobře, já už jsem pár sad zůl. Máte tady normálně k tomu přijde takováhle montpáka. Teďko jsem si ještě k tomu objednal, že na to mají takový návlek, to mají taky na aretačních přípravkách, takže to mám objednaný. Kluci mi to hnedka zaslali, protože já jsem myslel, že to tam bude a ono to tam není. Takže když zouváte hliníky, abyste je nepoškrábali, tak to je velice důležitá věc. Jo. Jinak tady už mám teda nějaký ty věcičky, ventilky, takovýhle věci. Z té odrážečky, já když jsem odrážel teďko plecháč, tak jsem si z toho sundal ten kryt. Ten k tomu samozřejmě je. Takovýhle plastový, abyste nepoškrábali ty disky, ale u toho plecháče mi to bylo jedno. A hlavně já když jsem šel do té hrany, tak tady tím se to líp odráželo, jak to potom neklouzalo. Se vším se tady dá hýbat na tom pomocném ramenu. Všechno se to vrtí. Tady ještě na té patce takhle máte plastový jako takový chrániče, abyste neodřeli ten disk, když to budete zouvat. Vám to sjede aspoň po tom plastu. A to si myslím, že je jako velice fajn věc. Jsou tam k tomu i náhradní. Takže paráda. Dostává teda nahoru tohleto rameno pomocný. To byl teda extrém. Nakonec, myslel jsem si, že si to dám sám, ale nakonec jsem to sám nedal. Byl tady Lincák, pak mi s tím pomáhal i táta. Takže moc krát děkuju. Protože sám bych to fakt nedal, to už teď si myslím, že jsem si udělal nějakou kýlu nebo něco, protože to bylo fakt těžký. No, tady mastek normálně, nebo ten klouzek, já nevím, jak se tomu říká, jo. Ale bral jsem černý kvůli tomu, aby to nebylo všude po těch kolech, já to nemám rád, tak takhle černý. Tady se přesuneme teda k vyvažovačce. Oni takhle zaplou tady, běhá to tam, jak Knight Rider, hele, normálně. Jo, a jde teda o model Redac B250. Já vám to hodím když tak pod video. Celý ty specifikace sám teďko úplně nevím, ale vím, že když tady vemu tadyhle z toho rameno, to měřící, změřím si normálně 16 disk, tak mi to pípne a nemusím nic víc dělat, což je paráda. Kleště k tomu přijdou, ne teda tyhle, takový jinačí, já jsem nevěděl, že to k tomu přijde, tak jsem objednal tadyhle ty, plus takovýhle ten na ty závaží. To tam kluci všechno taky mají. Ta vyvažovačka vám teda přijde i s těma konusama, což slouží k tomu, když tam dáte kolo, tak abyste ho vystředili, tadyhle s tím to stáhnete, jo. To vlastně jde tady, jo, ukážem si to všechno. Maká se s tím dobře za mě. No, takže tohle je můj setupek na zouvání a vyvažování disků.
Já moc krát děkuju klukům z adaptačních přípravků, protože tohle je opravdu krok k mojí jako samostatnosti, že to nebudu muset někam vozit ty kola, udělám si to tady v pohodě a jsem dobrý. Jo, nemusím prostě s tím mít starosti, protože těch kol tady není málo. Určitě, kdo máte víc aut, znáte, že ty sady většinou máte dvě nebo tohle. Tím, jak ještě vozím sem tam kola z Německa, tak samozřejmě to potřebuji zout, odvíst to třeba na udělání ty kola k flashovi a ať se s tím zbytečně netrápí, tak mu to zuju, připravím mu to a takhle, jo. Takže prostě tohle bylo must have a moc krát děkuju klukům, že mi vyšli opravdu vstříc i pro vás a dali vám tam i nějakou slevičku, takže já vám to nechám tady pod videem a dám to i asi tady do videa. Takže máte to slevový kód jak pro vás, co koukáte běžně na videa, tak i pro členy na Hero Hero a na YouTube. A takže jsem rád, že to takhle bude fungovat a moc si vážím vlastně supportu od kluků.